Na těchto záběrech můžeme pozorovat zvláštní jev, kdy očividně zcela vyčerpaná ryba sbírá nové síly. V nejneočekávanější chvíli se dokáže tolstolobik s neuvěřitelnou silou vymrštit z vody a pak doslova klouzat po hladině. Tahle jeho mimořádná schopnost už způsobila přetrhnutí nejedné šňůry. Energie potřebná k tak velkým výkonům mu samozřejmě nevydrží dlouho, ale přesto je lepší být stále ve střehu. Zde můžeme vidět, kterak velice zkušený rybář hledá v tlamě nejoptimálnější místo pro uchopení a mezi tím se mu tolstolobik s nově nabitou sílou téměř vytrhne z ruky. Nejednou se stává, že se na háčku ocitnou současně dva tolstolobici u dvou sousedních rybářů. Tehdy je třeba dávat pozor, aby se navzájem nepropletli, protože takhle nás potom velice snadno přelstí. Jestli pak se tihle z velké dálky jen nedávno přivandrovalí kamarádi u nás stihli zapsat do povědomí našich rybářů, je už dostatečně doceněn jejich význam? Maso tolstolobika je u nás vysoce ceněno nejenom z hlediska velkochovu, ale i z hlediska volně lovitelných druhů v našich vodních tocích a rybnících. Pro člověka má maso tolstolobika velký význam, protože v něm obsažené nenasycené mastné kyseliny sehrávají důležitou roli při regulaci hladiny cholesterolu, což následně pomáhá při prevenci různých onemocnění. V neposlední řadě je maso tolstolobika vhodné k přípravě mnoha chutných pokrmů, jak v čerstvé, tak v konzervované formě, v podobě rybích pagáčků či karbanátků. Naprosto souhlasím, jenomže ne každá část tolstolobika je vhodná ke konzumaci. Je třeba vědět, že existují části, kterým se při přípravě jídla vyhnout. Nyní vám ukážeme, jak správně tolstolobika očistit a které jeho části je třeba každopádně vyhodit. Rybu před zpracováním nejdřív zabijeme. Porcování začneme na hřbetě. U čerstvě zabité ryby nervy ještě nějakou dobu reagují na říznutí nožem. Během krájení se jejich ploutve a ocas občas zachvějí, ale tohle je u ryb běžné. Řez vedeme po celé délce hřbetu až k ocasu a maso prořízneme až k žebrům. Pak uděláme řez za hlavou, přičemž dáváme pozor, abychom vnitřní části neporušili. Rybu otočíme břichem k sobě a kuchání by nám už nemělo dělat potíže. Po vykuchání oddělíme na hřbetě maso od kostí. Silný plát masa opatrně odřízneme od páteře, respektive od žeber. Při tomhle úkonu je třeba dbát na to, aby maso zůstalo pokud možno v jednom kuse, abychom ho nerozcupovali a neznehodnotili. Proto je třeba k tomuto úkonu používat kvalitní nože. Třeba nože značky Martini, kterým můžeme naprosto důvěřovat, které citlivě reagují na pohyb ruky, které řežou jenom tam, kde chceme my, a odříznou jen tolik, kolik chceme my, se kterými nemusíme měkké rybí maso krájet na vícekrát a s kterými můžeme odvést perfektní práci. Během porcování se snažíme vyhnout silné vrstvě tuku v oblasti hřbetu a břicha. A tady už vidíme nejhodnotnější maso z tolstolobika, přesněji jeho polovinu, ale ještě nás čeká jeho další zpracování. Po otočení ryby provedeme přesně totéž i s druhou polovinou ryby.
Po odříznutí druhé části jsme v podstatě oddělili všechno hodnotné maso. Mnozí si ponechají také hlavu. Po odmočení a očištění použijí třeba k přípravě hláslé. Pláty masa překrojíme napůl v místě, kde se mění směr vláken svaloviny. Pomocí filetovacího nože pak opatrně oddělíme kůži od masa, přičemž se snažíme kůži neproříznout, protože to by nám podstatně ztížilo práci. Teď zbývá už jenom odstranit nepříjemnou pokrvi chutnající vrchní vrstvu svaloviny, která by zkazila chuť celého jídla. Její barva je nápadně červená a tudíž je snadno rozpoznatelná. Ostrým nožem ji snadno odstraníme. Na pomoci můžeme vzít knížku s názornými obrázky. Nalevo jsou vyznačeny nežádoucí části ryby a napravo vidíme ty části masa, které jsou nejchutnější a ke konzumaci nejvhodnější. U našich řek a rybníků se mohou rybáři setkat s tolstolobikem dvěma způsoby. Buď to si je najdou sami, nebo si ryby najdou je. Po předchozích záběrech by vás možná nepřekvapilo ani tvrzení, že tolstolobiky lze dokonce velice efektivně krmit. Existuje totiž speciální krmná směs, která je snadno přiláká a upoutá na delší dobu. Tuhle snadno se rozptylující směs smícháme s vodou a připravíme z ní pastovitou hmotu. Po vhození do vody vidíme, jak se zrníčka rozptýlí a vytvoří obláček připomínající shluk planktonu, který, jak bylo zjištěno, tolstolobiky totálně ošálí a přiláká. Pokud hmotu ještě víc zředíme, můžeme ji pomocí speciální stříkací pistole dopravit na kýžené místo až na vzdálenost 15 metrů. Roztok si opatrně natáhneme pomocí pístu do stříkací pistole a pak jej můžeme velice cíleně nastřelit na zvolené místo. Pokud chceme lovit ve větších hloubkách, případně u dna, krmnou směs zatížíme takzvaným bojlísovým práškem. Po jeho přimíchání do směsi získáme hustší hmotu. Krmit ryby se vyplatí vždycky, ale snad nejvíc ve stojatých vodách při lovu na plavanou, jelikož tam voda krmivo neodplaví. Tahle hustší směs se nerozptýlí i hned po dopadu do vody, ale začne klesat a až ve větší hloubce, respektive u dna, vytvoří obláček. Lov tolstolobiků na plavanou je rovněž velice zajímavý a lze k němu použít několik typů splávků. My během našeho rybaření používáme pouze dva z nich. Takzvaný tuškový splávek zatížíme malým olůvkem jenom natolik, aby se ve vodě vstyčil. Zbylou zátěž zabezpečí technoplankton umístěný na busafu. Lze použít také dvouháčkovou busafu. Sestavení montáže je i v tomhle případě velice jednoduché. Kromě splávku už potřebujeme jenom busafu, technoplankton, návazec s háčkem a jedno malé olůvko a samozřejmě rybářský prut a naviják. Před nahozením oba háčky zlehka vmáčkneme do technoplanktonové tablety, aby při nahazování háčky o sebe nezavadily.
Podívejme se, co se v tomhle případě děje pod vodou. Technoplankton se začne opět rozmáčet, drobné částečky se z něj začnou oddělovat a klesat pomalu ke dnu. Vmáčknuté háčky se během chvilky odkryjí, vlastní váhou vypadnou z technoplanktonové tablety a zůstanou viset na návazci. Dojde k tomu, že připlavané se háčky tímto způsobem dostanou do roje technoplanktonových částeček. Pokud tolstolobici hledají potravu poblíž splávku, opět je upoutá nejhustší obláček technoplanktonu, přičemž natrefí na háčky, které důvěřivě nasají do tlamy. Teď si ukážeme fungování tuškového splávku na jednom pokusu. Malé olůvko společně s technoplanktonem natolik zatíží splávek, že ten se až po černou značku ponoří do vody. Tím, jak se tableta rozmáčí, postupně z ní ubývá a tím pádem se hmotnost splávku snižuje. V důsledku toho se splávek pomalu zvedá a ubývajícím technoplanktonem stoupá stále výš a výš. Když se půlka tablety vyplaví, splávek už natolik vyčnívá z vody, že černá značka je celá venku a už chybí jenom velice málo k tomu, aby se objevila bílá barva. Bílá barva nám signalizuje, že z tablety zbývá už jenom kousíček. A když se technoplankton úplně rozpustí, objeví se nad hladinou celá bílá část splávku. Tuškový splávek nám tímto jednoduchým způsobem signalizuje, jakým tempem se technoplankton zmenšuje a kdy je třeba na busafu nasadit další tabletu. Při lovu tolstolobiků můžeme použít jak klouzavý, tak i pevný splávek. Ale jelikož naplavanou lovíme většinou ve vyšších vrstvách vody, lepší je zvolit pevný splávek, protože v poměru k prutu je naše montáž poměrně malá. Jak už bylo řečeno, tolstolobici jsou schopni se kdykoliv zregenerovat a v nejneočekávanější chvíli uniknout. Málo který se unaví s takovou odevzdaností jako tenhle přibližně 3-kilový jedinec. Pokud tolstolobik zabral ve větší vzdálenosti a ve vodě nejsou překážky, snažme se rybu unavit co nejdál od břehu. Podél břehu se mohou nacházet různé překážky, do kterých se ryba snadno zamotá. Problémy nám to může způsobit hlavně tehdy, když používáme dvouháčkovou busafu, protože druhé olůvko, které se pohybuje volně, může snadno zavadit o rákosí nebo o nějaké větve. Připlavané se takřka ve 100% případů zachytí háček o horní měkkou čelist. Je to přirozené, když si uvědomíme, že při použití technoplanktonové metody háčky visí volně ve vodě a jejich hroty míří směrem nahoru. Při záseku je tažena šňůra směrem nahoru a v podstatě neexistuje důvod, proč by se měl háček otočit směrem k dolní čelisti. Hrot zůstává pořád ve stejné poloze. U tohohle exempláře je rovněž dobře vidět, že háček se zapíchl do horní čelisti.
I v našich řekách se vyplatí lovit naplavanou, ačkoliv pohyb tekoucí vody ovlivní konečný výsledek mnohem víc, než je tomu u vod stojatých. V řekách totiž proudění vody dříve nebo později odplaví od háčku obláček rozptýlené nástrahy, ale nejde o žádnou tragédii a proto nestrácejme naději. Když totiž tolstolobici narazí na zbytky krmení, opět dojde k tomu, že se vydají směrem k nejhustšímu obláčku, aby se co nejrychleji dostali k co největším soustům chutné potravy. Pěkně nám doplavou pod splávek, pod technoplankton a pod háček a výsledkem může být takovýhle krásný tolstolobik. Podívejme se na lov tolstolobiků ještě z jednoho hlediska. Většinu úlovků si pořídili rybáři za denního světla. Jakmile se začalo stmívat, objevily se i další druhy ryb hledající potravu. A stejně jsou na tom i tolstolobici. Ve slunečním svitu se tu a tam mihne něco pod hladinou, ale pod rouškou noci to ve vodě doslova ožívá. Ale to zdá se nemá vliv na jejich zájem o potravu. Na tlamě jsou dobře vidět zbytky rozmočeného bílého technoplanktonu. Nyní, když jsou špatně vidět detaily, je málo pravděpodobné, že by tahle ryba mohla vidět technoplanktonový obláček. Pravděpodobně ji k háčku přilákala jenom jeho vůně. A i když ke konci unavování se tahle ryba hýbala velice pomalu,